zdravíme vás, pojďte dál. Adam. Vítejte u nejlepší české nákupní show Popelka. I tento týden se proti sobě postaví čtyři dámy. Tentokrát z Brna a okolí. A pokusí se splnit zadání Osmanyho Lafity. Proč si bereš takové staromodní oblečení? Mně se to nelíbí. Téma tohoto týdne Popelky pořádně vyděsí, ale každá se s ním nakonec popasuje po svém. To jsou prostě ty moje nohy hnusný, odporný. To ale neznamená, že se všechny trefí do vkusu svých soupeřek a už vůbec ne do vkusu našeho módního guru. Ty kalhoty bych chtěl asi jiný, ne tady ty. Našel jsem ti vestičku nějakou, ale nevím, jestli se ti bude líbit. Jako každý týden ale přijde rozuzlení. A o tom, která z dam se stane tou jedinou a pravou Popelkou, jako vždy rozhodne Osmany Lafita. Pro boha, co to je? Dívejte se, právě začínáme. Popelky! Včera nakupovala exotická a hodně mluvící 22letá studentka Markéta. Za poradce měla svého partnera Robina. Vystartovali a hledali a zkoušeli a... Hej, já to mám všechno velké, dívej se. Já nemůžu si prostě kupat kalhoty. Jo, všechno jí bylo veliké. Robin se snažil. Jsem zvědavá, co bude mít já na sobě. Já jsem taky zvědavá, jakože jestli přijdou v tom, co jako měla na mysli. Budeme vidět podprsenka, to je problém. Ale marně. Co vybrali, bylo veliké. Ve obrovské. Ale nakonec všechno dobře dopadlo. Našli. Taky vysněnou chlupatou vestičku a nečekaně klobouk. Co myslíte? Záleží, co uděláte s vás. Budu si je točit. Možná stíhali tak akorát na čas. S dovolením. Byly to fofry. Outfit elegantní v dešti ale nakonec Markéta zvládla. Nezapomněla gumové holinky a ani deštník. Seděla si na takovou černobílou kombinaci klasiku, je to elegantní, je to moc pěkný. Já bych si dala asi tak jako devítku. Překvapila si mě a nevím, jestli ti mám něco co vytknout. Ten kovouk a ani konkrétně tady ta kamelka není úplně můj styl, ale tobě to sedí a dávám ti 8 bodů. A vysoutěžila si od soupeřek 25 bodů a zatím vede. Na dnešek zvolila velice letní outfit. Ultrakrátké kraťásky a barevný topík. Dneska bude nakupovat Ivča. Kdyby jako měla fakt hezky jako celý ten outfit, tak bych jí třeba dala i devítku. Účetní Tereza z Prostějova se dnes ohákla elegantně. K bílé sukničce doladila levhartí sexy top. Nejvíc se mi líbila zatím Markétka, ale vkládám hodně naději do Ivky, takže doufám, že předčí moje představy. Jako myslím si, že bude pro mě nejlepší. Florbalistka Kristýna v sobě sportovkyni nezapře. Kraťásky a kecky jsou povinností. A taneček taky. Ivče nás určitě překvapí. A favoritka na výhru je podle mě tady každá z nás, že každá máme svůj styl. A co je tohle? Vždyť tohle je pořád o módě a ne o autech. Jo tak, tohle je dnešní Popelka Iva. Kam se řítíš? Dneska se holkám omluvím, že nebudeme natáčet u mě doma. Malá dcerka mě onemocněla, tak potřebuje klid. Věci jsem si nabalila do kufru, občerstvení jsem si připravila do košíku, zařídila se pokoj v hotelu, tak holky na můj šatník, botník i šperky můžou mrknout tam. A myslím si, jak jsem je poznala, že se ani zlobit nebudou. Ale holky se ani trochu zlobit nebudou a věříme, že je uklidníš svým šatníkem, co máš v autě. Mrzí mě, že neuvidíme, jak bydlí, protože říkala, že bydlí v rodinném barku, takže mě docela zajímalo prostě, jak třeba mají velký ten byt, jako ten dům. Ahoj, jmenuji se Iva, je mi 33 let, jsem z Brna, teď momentálně jsem na mateřské dovolené, mám dvě děti. Do Popelky jsem se přihlásila proto, že jsem chtěla vyzkoušet něco nového, mám ráda módu a poznala jsem fajn lidi. Má to chudinka složitější. Ale myslím, že občerstvení nám normálně převeze z domu, oblečení si také musí vzít. Ty šatníku jsem vzala věci od každého stylu něco. Nevybírala jsem třeba jenom to, co si myslím, že je nejlepší nebo neopak nejhorší. Tak uvidíme, jak holky to posoudí. Myslím si, že by si třeba natačilo lépe doma, protože to tam zná, než prostě bude v nějakém cizím jako pokoji a no, je to takové zvláštní, no. Jak jste slyšeli, Markéta je hodně naštvaná. Dneska se mnou na nákupy půjde můj kamarád. Doufám, že bude dobrý poradce. Říkala, že rozumí módě, takže myslím, že se s tím popasuje. Už jsme na místě. A teď jen všechno pěkně vyložit do hotelového pokoje. Ještě už nám říkala, že její přítel na to moc není, takže
poprosila kamaráda, tak doufám, že bude modě rozumět a že jí dobře poradí. Je to skvělý, tam jde kamarád Ríša, můj poradce, tak mě pomůže. To je ale náhoda. Ríša jde právě kolem hotelu, kde se Iva ubytovala. To je jak z filmu. Je to těžký. Jmenuji se Richard, je mi 41 roku, žiju v Brně, v podstatě jsem se tady narodil a myslím, že tady umřu. To je dobrá pomoc v tohoto času. Ríša je velký chlap, na nošení jak stvořený a zvládá toho hodně. Děkuji, že se mnou budeš dneska nakupovat, v pohodě. Myslím si, že to má jednodušší v tom, že prostě nemusím pokoj uklízet, že to prostě už bude uklízené. Markéta si našla i v tomto jakási pozitiva. Pokoj dobrý, prostorný, tak tady budou mít holky pěkně pohodu. Pěkný byteček, no. Tak to už se tady odložím, no. Tohle všechno povykládat, no, snad se to povede. Zabalit věci mi trvalo celkem chvíli, vzala jsem prostě od každého něco, aby holky viděly i vtipnější kousky a naopak i elegantnější. Vzala jsem svoje oblíbené kousky. To je tvoje? A mohly by tam být moje ruce? Tak tohle je hodně odvážné triko. Ivka bude mít hodně šaty, hodně sukně, hodně botů na podpatku. Mám tady oblíbené džínové bolerko. Vzala jsem i sportovní kousky, protože ráda chodím na golf, na tenis a tak, tak aby mě bylo teplo. Aby tě bylo vidět. Spíš čekám hodně sukní a šatů, podle mě tam najdeme moc kalhot. Jsem zvědavá, co na tuhle budou říkat holky, protože je to košile, kterou jsem na sobě neměla už asi 10 let, možná i víc. Myslím si, že růžové plavky se jim budou líbit. Ivo, a neskusíš si je? Ne, holky mají rádi růžovou barvu, to už vím. Takže si myslím, že třeba moje sportovní legíny. Ona má čistě vyloženě podle mě elegantní styl jenom. Já mám oblíbené šaty, které nosím do divadla. Jak jsi říkala, ze všeho trošku. Snad to bude soupeřkám k hodnocení stačit. Pro mě dneska móda je určitě mezi jedním z prvních témat, který sleduju. Tady jsem udělala holkám džínovou hromádku. Já bych teda čekal, že to bude i víc, ale samozřejmě dokážu si představit, že když to vzala jsem sebou, takže to je tak asi 1/10. Jo, Richarde, to my jsme čekali taky. V mém šatníku holky najdou i kšiltovky, ty ráda nosím na sport, hlavně na dovolené, na slunci si neumím představit být bez kšiltovky. Jednou jsem 4 dny na sluníčku byla s kšiltovkou, poslední den jsem si ji sundala z hlavy a spálila jsem si kůži ve vlasech. To se občas na sluníčku stává, teď ale sluníčko nepeče, tak si ji nemusíš brát. Můj názor na kšiltovky u holek je, ty, co hrají tenis na světové úrovni dobře, ale tak by to neměl nosit. Podle toho, jak chodí oblékaná, tak bych řekla, že bude mít luxusnější šperky. Tady jsem ještě holkám nachystala můj nejcennější šperk. To dala do trezoru. To mě připravila malá, tak jsem jim to dala do trezoru. Tak ten má největší hodnotu, jasný. Já jsem zvědavá, co na to budou říkat. No, tak když jsem připravila malá, tak je ten nejlepší. A ten nejdražší, protože druhý takový už nepřipraví. Oblečení nakupuju ráda, baví mě to. Nemám ráda, když mi kousky v šatníku leží moc dlouho, takže co nějakou dobu nenosím, již dávám pryč a musím si koupit nové. Tak pro holky jsem donesla i nějaké kabelky, vzala jsem takový vzorek ze svých kabelek. Mám všeobecně rád takový decentnější, takže určitě asi se mi líbí tahle, to je taková zajímavá. To mám ráda, tu psaníčku. Vypadá dobře. Richarde, nepůsobíš, že by si měl rád růžovou. Ale jediná, co jsem jako tak hnedka prvně mě padla do oka, nebo spíš nepadla, je tady tahle, že jsem nevím, co si k ní mám říct, ale třeba k tomu najdeme něco, co, proč to, proč to tady se ti je. Nelíbí, ale ta má nějaký význam v mém šatníku. Ona se oblíkala jako oba dva dny podle mě elegantně, vždycky měla podpatky, ale taky říkala vlastně, že jak má ty děti, takže má hodně třeba balerínek. Já bych asi začal tím, co tam jsou na kraji, protože tak jak jsem předtím říkal, že škaredá kabelka, tak tady k tomu jsou ty hezké boty, takže už vím, proč to k sobě patří, že jo. Těžko říct, jestli Ivka bude mít tenisky, ale myslím si, že říkala, že ráda běhá, takže myslím, že určitě aspoň jedny tenisky tam mít bude. Poslední úlovek, co jsem si koupila nedávno, jsou tady tyhle a ještě nebyly venku. Ty jsou vlastně nový, tam se můžu vzít do obchodu rovnou. To mám třeba takové kozačky. Ty si myslím, že holkám se budou možná líbit. Co se mě líbí na ženských? Asi to bych řekl nejvíc, úplný rifle, kozačky k tomu, nebo boty na podpatku. Tak tenký podpatek mám třeba tady. Co hezký boty. Ale v tom dojdu tak z auta do divadla. Už to stačí. Že občerstvení nevím, jaké nám nachystá, ale myslím si, že to bude určitě dobré jako u holek, takže
myslím si, že to budou nějaké řízky. Ne? Taky Richarda potěšíš, že může nabrat energii. Na nákupy hladový nemůže. Téma elegance v dešti mi přijde jako fajn téma. Bohužel jsem zatím neměla moc čas vymýšlet, po kterých kouskách půjdu. A přichází kdo? No duhová víla Iva. Jsem pro holky dneska nachystala i tady tyhle šaty, ty jsem na sobě ještě neměla, koupila jsem si je teď v létě, co na ně říkáš? Já jsem je na tobě taky ještě neviděl a viděl jsem jenom na fotce a tam se mě moc nelíbily, ale takhle to vypadá trošku lepší, je to takový zajímavější. Jak jsem to asi pochopil, tak ta Popelka je soutěž, něco se vyhrává, já neumím prohrávat, takže to je, já hraju OK, ještě dneska pořád, když mě 1,40, už teda ne, jakože závodně, kde v každém zápase, i když je to, oni v uvozovkách o nic nejde, tak neumím prohrát, takže dneska neprohrajem. Já bych si tady ty šaty vzala klidně jako host na svatbu, třeba nějakou letní. Přijdou mi takové na nějaký i večírek možná letní. Já bych ten krk řešil jinak. Já si myslím, že tam toho je zbytečně moc. Takovým letním volným šatům si myslím, že tam mohlo být volnější. A co si myslíte, že si obleče kap? Jo, já doufám, že nějaké šaty nebo sukně by byla nějaká malá změna. Jo, já si to taky myslím. Vybere nějaké šaty. Já taky, že budu mít sukni a že si koupí lodičky. Taky čekám lodičky, no. Soupeřky jsou fajn, takže bych to nazvala spíš kolegyňky nebo kamarádky. Nejvíc si povídám s Terkou a uvidíme, která vyhraje. Myslím si, že Markétka. Hotelový výtah je nabitý očekáváním soupeřek. To jsem taky, jak se s tím poprala, jak to vůbec převezla všechno. A je to tady. Blízká setkání třetího druhu. Ty dlouhé, tak tady to asi je? Jo, 42, čtvrté patro, tak jo. Klepeme? Určitě. Čau, holky. Ahoj. Pojďte dál. Bez objímání, bez podání rukou. To musí být holky hodně zvědavé. Já vám představím svého nákupního partnera, kámoše Ríšu. Ahoj. Richarde, pozor na jejich něžné ručičky, ať jim je nerozdrtíš. Už jsem nakoupala, ani těšíš? Já už se na ně těším. Já už jsem radil s hodně věcma, ale ženské s nakupováním to je vždycky těžký, že? A máš nějakou představu, jak by Iva mohla vypadat? Já si myslím, že něco vymyslíme až kreativně na místě. No, nakupování není hokej. A máte nervy? Nervy ani ne, ale jsem zvědavá ten čas, jestli nám bude stačit. Když jsem nakupovat ještě nebyla, takže pro nás dva dohromady to bude premiéra. Holky, i když jsme v provizorních podmínkách, tak samozřejmě jsem si pro vás připravila i přípitek. Co se týká teda poradce jako Richarda, myslím si, že Ivče pomůže hlavně v tom, že vlastně jako řekne to si vem, to ne, protože vlastně říkal, že chlapi jsou takový, že si jim buď něco líbí a ne. Myslíte si, že mě poradí při nákupech dneska? Já myslím, že jo, vypadá, že ti poradí dobře. Myslím si, že nákupy Ríšu dnes bavit budou. Mám módu rád, tak doufám, že mě pomůže. A máš nějakou představu už? Právě, že moc Kristýnku ani nemám. Říkala jsem si jeden prvek, který mě tak napadl, tak tomu něco ostatního bych mohla doladit, uvidíme. Děkuji. První věc, která mě napadne na tohle téma, tak je asi boty na podpatku, nějaký, který jsou odolnější trošku. To znamená kozačky třeba. Abych nezapomněla. Tak jsem si pro vás připravila něco, ať se tu party u mého šatníku dostatečně užijete, tak si můžete dát čepičky. Na hotelu v papírových čepičkách? To je Silvestr, nebo co? Pouštění bylo super, řízky mám fakt ráda, takže jsem se dobře nadlábla. Na zdraví, ať se vám podaří nakupování. Děkuji. Nakupování se podaří a tady máme vyhrát, nevím, o co jde, ale máme první. Popelku jsem slyšel od ní, nebo viděl jsem samozřejmě Popelku a pohádku, že jo. Takže jsem zvědavej, co se bude dít a pokusil jsem se na nějaký díl jakože podívat na internetu, ale bohužel jsem to usnul. Dala jsem ty věci tady do skříně, takže můžete koupnout, probrat šatník, pokračuje to ještě tady na té skřínce. Neboj se, Ivo, oni se nestratí v tom pokoji. Pro zajímavost nějaké fotky, můžete si tipnout, na které fotce jsem já. A my půjdeme na nákupy. Kontrolovat, jestli máme všechno, jsme na chystaní. Všechno, tak důležitý jsou peníze, nebo přesně ta lady karta. A máme peníze? Máme kartu? Máme lady kartu? Máme lady kartu? Tak můžeme. Můžeme jít na to. Jdeme. Když jsou peníze, tak je všechno v pořádku. Mám částečnou představu outfitu, který by se mi líbil. Myslím, že začneme tím, že prostě půjdeme a uvidíme, co nám padne a začneme to. Asi podle mě 90 minut je hodně. Richard vypadal jako pohodář, tak myslím, že ten nákup bude takový v poklidu.
Jdem na to. Jdeme. A je odpískáno. První třetina začala. Možná tohle by nebylo úplně špatný k černým kalhotám a k tomu nějaký trenčkot a nějaký psaníčko. To by třeba nebylo úplně. Je to takový originální. A nebo nějaký kozačky, ale tady do těch asi zase bych nestrčila ty kalhoty. A jsou docela hezký, ne? Mhm. Nebo ne? Jo. Iva útočí na věci a Richard je zatím v defenzivě. A náhodou je to od ní hezky, že nám takhle ukázala fotky, jak vypadala. Když nemůžeme jít k ní domů, tak aspoň u fotky. Tohle je to pro ne, nebo ne? No to nevím právě. Ne, to není ona, nebo je? Ivu jsem akorát na některých fotkách vůbec nepoznala. Holky, já si myslím, že je to všechno. Já taky, já jsem říkala, že si myslím, že to je všechno. Blondy sluší určitě víc. Překvapilo mě to, jak Iva změnila image. Právě holky nevěděli, jestli je to vůbec ona. Já myslím si, že teda jako podle toho, co jsem viděla, tak teďka vypadá úplně nejlíp. Tak jako 2.9. A ty roztrhaný asi no. Co to? Ty roztrhaný ne, že? Když to má být takový to elegance. Nebo má být trošku elegance. Iva zatím vybírá kalhoty. Je rozhodnutá pro kalhoty, tak jde tvrdě za svým. Nekoupila bych si takové šaty, ale jako na mě jsou moc barevné prostě, já mám ráda jednolité barvy. Co se týká těch barevných šatů, tak já jsem vlastně říkala, že jako mám ráda barvy, ale ta kombinace se mi teda jako nelíbila. Nesnáším žlutou barvu, jo, takže prostě pro mě ty šaty nejsou, ale myslím si, že ji můžou slušet. Třeba tohle asi nebude vypadat úplně špatně, si myslím. Jako když bychom chtěli jednoduchý potom. Aha. Když bychom prostě potřebovali něco za málo peněz, jednoduchý vršek, tak vršky tady mají. Kdyby v šatníku byly kousky, které se mi líbily. Bylo tam něco, co vypadalo dobře a já bych to nenosila. Prostě mi přijde, že ty šaty vypadají trošku jak do cirkusu, když chodí ty tanečnice na lanech. Nebo no, takový. Cirkusové šaty jsme tady ještě neměli. Dobře, že to Iva neslyšela. Mám nějaký základ, potřebuji něco jako výraznějšího. Tady mě úplně tak nic jako neoslovilo. To je rozkošný, ale mně se strašně líbí nápis hodně. Jakože nenosila bych tu dálku toho trička, na mě je to hodně odvážný. Tak mě jako crop topy obecně nevadí, ale já jakože takhle volně nenosím. A jakože ten nápis je hezky, akorát ty ruce mi teda přijde, jako když to bude takhle. Jakože to mám prostě jakože na prsa, jakože. Jakože prostě, víš, jakože když jako si to že dáš, tak jakože mi to přijde jakože. Jo, tak no, možná je to takhle schválně, já no jako jo, tukneš, jako jo. No, jakože přesně, jako na prsa, Markéto. O tomto tričko jako je. Jako bylo by možná docela hezký, ta bunda, něco, co přečnívá trošku přes ty kalhoty a k tomu ty lodičky výrazný. To by třeba nebylo špatný, jako. Já jsem se právě zrovna včera bavila s kamoškou, že je právě hezký, to tak jako roztříští. To neříkala klidně červenou kabelku, že ona si vezme k tomu zelený boty a tak. Mně se líbí tady ten kabátek, přijde mi moc hezký, líbí se mi ta barva, ten materiál. Jo, to by se i hodilo do tématu, podle mě. Co myslíš ty, Marky? Já si myslím, že je strašně měknou ty blňaté vlasy na té barvě. Co to je to? Vůbec to nelíbí, že? Ale ne, ne, ne. Mi to přijde hrozně zajímavý. Mně se to nelíbí. A teď se budeme hádat. No. Ríšovi se jako poradci moc nedaří. Cokoliv vybere, tak se Ivě nelíbí. A tady s tímhle bych neměl problém úplně. To se jaký nelíbí, že? Mně se ten si úplně nelíbí, no. Se nemůžeme zhodnout. Tak nám běží čas. Čas je dobrý. První třetina pomalu končí. Já si myslím, že možná Ivča bude trošku stresovat. A myslím si, že třeba bude řešit i jako hodně detaily možná. Tak ty holinky jsou třeba hezký, ale holky holinky měly. Já na ty nelíbí. Holinky nejsem. Tak to se taky nelíbí, tak nic, zamítáme. Tady nechtěla bych to zkusit. Tak jelikož ho mám na sobě, tak mě se to moc líbí. Nechceš si ho zkusit, Teresko? Jak by si v něm asi vypadala? Takže se můžete podívat, jak to vypadá na mě. Taky vidíš, pan, ty tam to, jak je to v tom černý, víš, jak to mohou mít nějaký jako kozačky a nějakou úplně ozářit to nějakou kabelkou. Myslíš to puntitou? No. Iva se baví a průběžně mění plány. Je nevím, jestli to je vážně nebo ne. Crop topy mi nevadí, ale jakože nevadí mi ani ten vzor, akorát, že ty vzory nenosím a prostě bych si asi nekoupila prostě nic se zvířecím vzorem. Tady si to můžem pověsit k tomu. To by jako mě vůbec nevadilo. To by možná nevadilo, no. To je a tohle je něco, co se líbí i Richardovi. Bereš nebo ne? S tímhle bych neměl asi problém. A lodičky k tomu který myslíš? Ty světlý nějaký? Ty černý s tím zeleným nakonec. Nebo světlý, to jedno, jedný z nich. Mně se líbí tady ta bunda, hlavně z toho důvodu, jak je to tady vlastně řešené tím, vlastně, jak je to našité, prošívané, protože já mám, jestli si všimli, tak mám takovou tašku, měla jsem to vlastně i na těch válenkách, takže já mám hodně ráda tady tohle prošívání. Litr. To není tak hrozný, no. To je 1600. 16, ty boty byly. No, nějak jste se zasekli u té stříbrné halenky. Z toho asi něco bude. Tak jako když tak to máme, tak nějak teda předvybraný. Co máme, co je předmyšlenýho. Mě zaujaly tady tyhle plavky ještě, já mám ráda hrozně fosforové barvy a myslím si, že na opáleném těle to musí vypadat skvěle,
Taky mám takové doma podobné a líbí se mi i střihově. Co se týká plavek, tak fakt všechny, i moje kamarádky prostě říkají, že jo, že ne, nová barva prostě vypadá strašně hezky na těle, ale prostě mně se to nelíbí jako ani na opaleném těle. Vím, že to vynikne, že to potom jako svítí, ale mně se právě takové ty svítivé barvy nelíbí. A jo, Popelka, skutečná. Tak jdem. Pokračujeme. Máme čas na zábavu ještě, že? Krajkové kraťasky, ty se mi teda moc líbí, protože já mám krajku ráda. A navíc, myslím, že tady ty se dají vytáhnout jak nahoru, tak se to může dát i níž. A já mám hodně ráda, jakože prostě věci s vysokým pasem. Přišlo mi, že šatníku, nebo to, co jsme viděli s holkama, nebylo až tolik elegantní. Ale Ríša se nám s někým zakecal. Pozor na čas, už běží druhá třetina a vy ještě nic nemáte. Tohle teda je moc hezká. Taková elegantní, hodí se mi k Ivce, k černým lodičkám. Že to byla manželka doktora, který ti nohu léčí, jo? Ano, ano. To byla manželka doktora, který mi léčí nohu a všude jsou známy. No, tak to bylo důležité. Vzor Mickey Mouse, prostě roztemilý, rozkošný, dělá jí to mladší, super. Akorát přes tohle ještě to stříbrný, to už by bylo asi moc, ne? Nebo? No, počkej. Jaký stříbrný? To, co jsme se tam dívali. Akorát třeba pro mě to je taková jakoby elegance sportovní, i když ono tam elegantní v dešti neznamená, že to nesmí být sportovně elegantní, že? No ta bunda už by na to nešla třeba. Ta bunda se na to nehodila úplně, no. To už bych musela mít nějaký kabátek, pláštěnku nebo něco takového. No. Myslím si, že Ivana se překvapí a já do ní vkládám hodně naději, takže si myslím, že přijde jako hezky oblačená. Už nevím, že je blbosti a teď se jdeme rozhodnout, jo? Šla bych asi teda do toho stříbrného, do té tuniky, k tomu bych teda vzala třeba tady ty černé kalhoty. Nějaký ty černé kalhoty, tak nezbude nic na doplněk žádný. Tyhle. Už nespekuluj a vyzkoušej, Ivo. Já tě berem tady ty šupirem. Máme zkusit, jo? Time. Začíná tlačit čas. Tyhle se mi moc líbí, co na ně říkáte, takový jednoduchý styl, tmavý. Jsou to prostě rifle, no. Jako každý jiný. Iva konečně zkouší. A taky Ríša si vydechl. Tady ty jsou šaty, určitě jí to dělá krásnou postavu. Já bych nic takového nemohla mít, protože mám třeba trochu větší bříško a širokou páne. Jak nevím, jestli to S-ko nebo XS-ko. To je XS-ko, to nejmenší, co existuje. No to je dobrý, jo. Stačí to, myslíš? Jo. Ta černá a zelená ty boty, jako to jestli to jako bylo. Jestli to barevně půjde. No. Tak já vyslešu kaloty a dohodneme se. Stačí na. Změníme to. Hele, 45 minut. Druhá třetina je v půlce. Víte, má krásný šeltovky. Chcete si je někdo zkusit? Tak jak šeltovka moc neholduju, nebo jako maximálně na tenis. Ale mi se toho docela líbí. Tady jsi na ten neonový barvě. Jako. Ale to by sluší. Na mě tam měla teda hodně růžových věcí. Já jako mám asi nějaké tílko nebo něco růžové, ale mně se prostě obecně nelíbí neonové barvy. Já bych vzal ty kaloty z toho Guessu. No. Mal bych tam ten lesklej, tu věc, co byla tady vedle, tamhle. Který to bylo v obchodě. Tu dlouhou, vzal bych tu bundu a šel bych potom vybrat buď to černý nebo zelený boty k tomu. Tohle je slovo poradce. Vymyšlený kompletní outfit. Tak to tady zatím necháme teda. Ne zatím, tady nebereme nic, už se nevrátíme. Čas nás tlačí. Pojď Popelko. Preferuji ve svém šatníku značky. Já si myslím, že působí prostě, že ona ty značky prostě chce, že je má ráda. Jak já říkám, to, co je značkové, tak nemusí být prostě hned hezké. Teď už musíme jako se držet toho, co jsme se rozhodli jako a kupovat, jo? Protože jako ten čas už je tady není. Jako mohli by být, ale musí to trošku potom sedět k té elegance. Richard ke konci druhé třetiny prochází z defenzivy do útoku. Hokejista se nezapře. Víš, jakože tohle na sebe nemá. Jako kratší, tak to by taky, s tím by taky neměla asi problém. To je 36, no já si myslím, že tak 38 bych si musela vzít tady u takovýhle. Ty 38? Tak tohle je 36, dívej. 36, tady tuhle berem, to ber, na. To je malinký. Šup. Jdeme. Ivo, pro módu se musí trošku trpět. Ale tady ten je teda úplně hezký. Hezký. Teď si zkusím, že mám stejně hubenou vlastně taky ruku. No, tady pěkně. Mm-hmm. Ten by ti aj slušel. Z Ivinných šperků se mi líbil z růžového zlata náhrdelníček se srdíčkem. Co se mně líbí, tak jsou tady ty jednoduchý s růžovým uprostřed diamantíkem, má sladěný. Mm-hmm. Přetízek s náušničkama moc pěkný. Mně se třeba líbí i hodinky. Takové elegantní kamínky. To něco pro tebe, že? Jo. Ještě máme, když si trošku uberem, tak asi 35 minut. Richarde, vypadáš jako na střídačce. Když tady strávíme 10 minut, u bundy 10 a u bod 10, tak ještě máme 5 minut na klid. Nepotřebuji střesmičku, ale jsou takový, tady mám hodně. Nesu ti velký jako?
Mezi to? No. Zkus ty krátký teda, šup. Já přesto hodím ještě tu tuniku, jak to bude vypadat, ne? Jo. Už to mám na sobě. Můžeš. Eva měla hodně značkových kabelek. Zaujala mě třeba růžová kabelka. Strašně krásná barvička, včera jí to ladilo hezky k outfitu. Kristýnka dnes jen chválí a chválí. Mně se líbí tady tahle kabelka, líbí se mi celkově, že je jako černá, že lesklá. Myslím si, že bude i praktická. Má hezký styl kabelek. Tu bundičku představila, ty jaký? Jo, myslím, že to možná nebude špatný. A ty super. Buty, že je zajímavý. Jo, jdeme. A základ outfitu máme. A rovnou k pokladně. A první 2000 mizí z karty. Ty jsme koupili černé kalhoty, máme k tomu takové stříbrné šaty nebo tuniku, dá se to využít na více způsobů, tak z toho mám radost. Teď k tomu ještě vezmeme nějakou černou bundičku. Černou bundičku, ale nevím, musíme ale pro ty boty, ať to stihneme. Bundička byla tady. No mně se asi líbí tady ta černá, protože je matná, je to psaníčko. Spíš někde tak asi na společenskou akci. Markéta je dnes jako vyměněná. Málo mluví, vážná je. Čím to je? Určitě i tady tahle kabelka je pěkná, je praktická. S dětma, hodně věcí se tam vejde, takže taky moc pěkná kabelka. Ryšo, máme na to ještě času? Přesně 30 minut. No, poslední třetina. Tak to budou fofry. To jsme zvládli dobře. Přemýšlím, kolik nám vlastně teda teďka zbývá, když koupíme to všechno, ty jsi to počítal, 1500 jenom, nebo kolik říkal? Tak v pohodě, jako jsou z toho teda rozdělat, co to je. Důležitý doplněk na téma elegantní v dešti by měl být deštník. Ale to snad ne, je to elegantní v dešti. To nebyl můj šálek kávy, tak byla taková džínová volná plátěná, nebo no, taková volná kabelka. Nevím, tomu stylu moc nehodu. Co se mi líbí, jak jsou džínový košile, nebo do toho stylu košile. Mně se taky teda moc nelíbí. Nelíbí se mi prostě ta kombinace, že prostě ta džínovina jakože na kabelce. Tak potom můžeš mít takhle. Ale tak jako možná, pojďme, možná i jo. Ríša obrušuje hrany a nachází deštník podstatně elegantnější. A ten taky rovnou kupují za necelé 300. A tím už vlastně končíme, ne? V podstatě. No tak ale... Na šperky už mi jako nezbyde. Bude to tak. Z těch bod se mi tady nejvíc líbily ty kozačky, ty byly asi jako úplně nejhezčí. Pak vlastně měla Kristýnka vlastně měla ty slipony, ty byly teda taky jako moc hezké. Tak hnedka, co se mi líbí, tak jsou tady ty boty černý z toho, co se teď nosí, mladiství, rozhodně moc pěkný, takový bych se určitě koupila. Jakou potřebujeme velikost? S-ko nebo XS-ko má tady vlastně? S-ko, nebo XS-ko se má. Útok na bundičku vychází, je to ona. Čas, tady vydám. A teda zase těsnější takový ty rukávy. Všechno můžeš mít rozepnutý, že jo? Jako můžu mít rozepnutý. Akorát tady nebudu mít žádný šperky, protože mě na to nezbyde, tak asi je musím sundat, víš? Já budu úplně bez šperku. Pojď, tak jdeme. Tak berem? Jo. Kupujeme za 2300. Díky, nashledanou. I třetí třetina nám ubíhá rychleji, než by měla. Tak co ještě chcete stihnout? Ty boty nebudou problém, si myslím. Nebo v pohodě. Boty se mi nejvíc líbily ty kozačky, myslím si, že budou hodně pohodlné. Mně se teda líbí asi nejvíc tady ty kozačky. Ty jsou jako fakt pěkné, černé, klasika. Líbí se mi hodně ty pásky, jak je to vlastně nahoře i dole. Tady ty béžové hodičky se mi líbí. Mají i malý podpatek, takže si myslím, že budou pohodlný. Líbí se mi jakože ta barva. Mají trošku ten podpatek takový srandomní, ten se mě moc nelíbí, jak je prohlej, ale nedá se nic dělat. To jsou ty, co si držela jako první, ne? To jsem, že v pohodě. Jo, že to v pohodě? Ty vezmem. Ty vezmem černý. Tak je pravda, že to je docela hezký, že ono toho, že odlesky stříbrná i černá. Právě, to máš tak oživě. Takže... A Iva s Ríšou opět velice rychle vybírají. Si vezmu jedny silonky, obleču si silonky a na tom to bude hezky držet. Úplně tenunky. Já právě přemýšlím, že si vezmu asi celý silonky. A kupují boty, kabelku a silonky dohromady za 2500. Mě zaujaly ještě tady tyhle boty a myslím si, že to bude na golf. Já to by asi mohla být na golf. Holky se propracovaly až ke golfovým botám a ty je zaujaly. Ani mě nepřekvapuje, že třeba Iva hraje golf, tak k tomu i trochu i tak posovala. Spokojená Iva už finalizuje jen doplňkami. Konec zápasu se neodvratně blíží. Zatím Iva trefila branku 6x. S Richardem v útoku na náušnice. Bude to 7. gól? Se poradit. Tak se to měli tak ty zelený nějaký nesmysly. Už to já nemám ráda tady ten styl. Ty persoky elegantní. Máme 5 minut. A nebo myslím, že o tom, co máš ráda nebo nemáš. Mohla bych si vzít ale vložky do bod, že jo? Protože ty jsou ortopedický do lodiček a mě nebolí nohy.
potřebuju vždycky, jako fakt. Kolik to stojí tady ty blbosti? Tohle je stovka. To můžeš vzít. Jo, tak tady bude nezbírat po stovkách, tak pojď vzít něco. Tak co mám vzít? Tady je ten stánek těma... Peníženku si můžu vzít. Botník dobrý, má tam vlastně od všeho něco. Má tam lodičky, má tam kozačky, má tam balerínky. Možná tam akorát mi chybí sandálky. Ne, vybírej blbosti, tak to neber, když to, ne, když to, to nesmyslí, tak, to ne, tak se na to nedívej. Tam je ten stánek, nebo předu. A to stihneme, ale nemáme zaplacené ty naušnice. No tak je neberem, že jo? Nebo berem? Naušnice za 300 berem a utíkají poslední sekundy dnešního utkání. Mě na plánu. Kdem? Tam si nějakou kuženou pěknou peníženku, jak to strašně rychle koupit. Nebo nějakou jakou klasiku černou, no. Zbývají zrovna asi troš. Kolik? Tam je, v tom zipu je cenovka, jo. Kolik tam je? 16,99. A v posledních sekundách Iva střílí 8. gól. A tím je peněženka za 1700. Asi nám to vyšlo na poslední vteřinu. Byla nám jedna jediná vteřina a koupili jsme všechno, co jsme potřebovali a utratili jsme peníze, které se potřebovali. Tak to je rekord. Ríšovo hokejové srdce plesá. Využili jsme maximálně ten čas, který jsme měli. A myslím si, že se začátku moc nestíhali. Myslím si, že měli jako stres, protože třeba úplně přesně nevěděli co, nemohli se tak jako domluvit. Ale ve finále si myslím, že vybrali skvělý kousek. Ještě se asi nalíčím a máme to všechno. Iva. Iva je hezká, ale profesionální vizážistka dokáže i z hezké holky udělat ještě hezčí. A platí to i v Ivině případě. Ještě malý dáreček. A já vám předávám, tady máte malou pozornost od nás, tak se mrkněte. Je, děkuji moc. A je to. Jsem spokojená, nákup jsme stihli, líčení mám krásné, tak jsem spokojená. Tak já moc děkuji za pomoc. To není zač. Pomohlo mě to. Krásný nový nákup. Děkuji. S parapličkem. Tak díky. Ahoj. Ahoj. Čeče na druhou. Díky, ahoj. Jakože to, ahoj. Já si myslím, že budu mít na sobě podpatky, šaty, sukni. Něco takového. I včas volí nějakou sukni, k tomu si koupí nějaký kabátek a myslím si, že teda budu mít 100% lodičky. Outfitu, který jsem si dneska nakoupila, se cítím dobře, je pohodlný, vzala jsem si teda podpatky. Holky, co říkáte na Richarda? Jak se vám líbil? Tak působil jako pohodář, sympaťák, takže myslím, že to bude v klidu právě s ním. Časový limit pro dnešní nákup mi přišel celkem krátký, nemohla jsem se stále rozhodnout, tak jsem byla ráda, že mám s sebou kamaráda, poradce, který mě to trošku urychlil. Budu mít buď šaty nebo sukni a myslím si, že budu mít nějaké vysoké kozačky na podpatku, protože říkal, že holinky nemá moc ráda. Tak půjdu outfit ukázat holkám. Elegantní v dešti v podání Ivy je pro soupeřky překvapením. A to ještě nevědí, jaký pomohl s rozhodováním poradce Richard. Kalhoty a halenku doladili bundičkou a jako třešinka na dortu jsou barevné boty na podpatcích. Ale uvidíme, co na to soupeřky. Nejsem nervózní z toho, jak mě holky budou hodnotit, spíš jsem zvědavá. Ahoj Ivy, moc ti to sluší, co se mi líbí na první pohled, byla kabelka a strašně zajímavé jsou tvoje boty. Taky jsem si všema batě vyzkoušela, jsem si je bohužel byly hodně velké a úplně se hodí do toho tématu. Pak co se mi hodně líbí je stříbrný topík. Nevím, jestli je to top nebo to jsou šaty, mě zajímá. Je to buď jakoby tunika, anebo to můžeš i rozpustit a mít s lemkama jako šaty. Šaty, jo, tak jestli bys pak třeba mimo kameru nám ukázala, jak to vypadá jako samostatně ty šaty. A moc ti to sluší. Děkuji moc. Mně se tvůj outfit moc líbí. Čekala jsem teda, že budeš mít třeba nějaké šaty nebo sukni, ale tohle je super. Ještě jsme tě neviděli v kalhotech, takže moc mi to líbí. Líbí se mi vlastně ty tvoje lodičky, ta zelená barva je moc hezká. Líbí se mi tvoje náušnice perličkové a za mě moc hezky. Děkuji moc. Jsi moc pěkná, co mě úplně zaujalo, tak je ta kabelka. Potom vlastně ta halenka.
překvapila mě, že máš teda kaloty, protože jsem říkala, že si koupíš sukni, ale máš hezké nohy, takže si to jako můžeš dovolit. A k tvojim botům, já jsem je teda taky včera viděla, že jsem řekla, že mi to přijde jako boty prostě jako někdy, jak kdybych šla teď v nějakého močalo nebo něco takového jsem řekla. Takže jako barva je napadíta, ale myslím si, že lodičky jako praktická věc do deště si myslím, že ne za mě. Děkuju. Jsem zvědavá, jak se holkám dneska líbil můj šatník. Myslím si, že si tam každá najde to svoje. Jsem zvědavá, co na věci budou říkat. Přišlo mi, že se v šatníku měla více druhů oblečení, že se asi nám nedovezla úplně všechno, že tam mi přišlo, že tam neměla ani tolik elegantních věcí, co jsme na tobě třeba viděli. A co ty, Terko, jak se ti líbil můj šatník? Mně se tvůj šatník líbil, nejvíce mi líbil takový kabátek, takový růžový. Nevím, takový podzimní kabátek růžový, takový jakože starorůžová barva. Jo, s tím třísotičním rukávem. Tak ano, to jsem moc líbil. Byla to krásná barva, hlavně skvělý materiál, takže se mi moc líbil. Já jsem teda ocenila to, že si donesla docela hodně věcí. Jste něco vyzkoušeli ze šatníku? Jo, já jsem si zkoušela kšiltovku. Jo, to byla ta vystavená na té hlavě. Jo, tak to jsem si vyzkoušela. Já jsem si pak zkoušela akorát od tebe se šperku takový ten zlatý, ten se mi moc líbil, takový ten zacvakávací. Ten pevný. To nosím taky ráda. V podstatě já jsem zlá věci, co nosím ráda, protože já ve svém šatníku vlastně v podstatě vyřazuju věci, co nenosím, takže vesměs i doma mám věci, co nosím standardně. Já jsem čekala, že přijde třeba v šatech, ale myslím si, že ty kalhoty splnily jako téma, to, co jste měli vlastně obě. Já jsem taky jako čekala, že Ivča právě bude mít šaty nebo jakože nějakou sukni. Překvapilo mě jako, že teda měla kalhoty, ale jako, že nemyslím si, že to je krok vedle, akorát mě prostě vadily ty lodičky, protože já bych si prostě lodičky do deště nevzala a nemyslím si, že prostě, když přijde, tak si Ježina řekne, jo, vezmi si lodičky a jdu prostě, i když máš ten deštník, protože ta voda prostě cáká, ať už z aut, nebo do kaluž, nebo tak, tak prostě za mě teda lodičky do deště ne. Myslím si, že se jim to celkem na mě líbilo. Markéce se asi nelíbily moc moje boty, protože ona nemá ráda boty na podpatku, tak říkala, že se to nehodí do deště. Ale Kristýnce i Terce se líbily. Je pravda, že materiálově jako působily jakože jako gumáky nebo jako něco takového, ale je fakt jako, že kdybychom to fakt vzali, kdyby venku pršelo a ona prostě šla, že jo, a tak přeskalo, že jak to prostě nemůžeš si vzít na sebe, no. Nebo já bych si to třeba vůbec nevzala do deště. Já taky ne. Je pravda, že do toho tématu, jakože designově se ty tam ty lodičky hodily, ale jako prakticky použití asi ne, no. Moje lodičky jsou v podstatě elegantní boty do deště. Je to lodička, ale je přizpůsobená dešti. Elegantním dešti kopím si prostě lodičky. Vím, že by si Ivča nekopla holinky, protože si to nelíbí, takže jako to jsem byla i ten názor, ale myslím si, že je tolik elegantních bot, které si můžeš vzít do deště a budou působit prostě jakože líp do toho počasí než jako lodičky. Téma si myslím, že jsem splnila v podstatě na 100%, protože outfit do deště je, elegantní je, jestli je v tom troška sportovní elegance, to je taky možné, protože to je můj styl. Mně se ty lodičky líbily, protože to tak oživilo celý ten outfit, že tam měla tu zelenou barvu. Vlastně měla ten top, takže jí to šlo docela barvově k tomu deštníku, to jsem si taky všimla, takže to bylo hezké. Bylo hezké. Mně se líbily náušnice. Náušničky se mi taky líbily. To je jako vlastně v módě mít tu bambulku větší. Bych si dala teda 20 bodů, ale to nemůžu. Tak bych si dala 10. Když bych od holek dostala míň bodů, tak by mě to nemrzelo, je to jejich názor. Ivi, tvůj outfit se mi moc líbí. Strašně se mi líbí vážně kabelka, náušničky, prstýnek máš hezky sladěný. Ale Marketka se mi včera prostě líbila víc, tak proto ti akorát dávám 7 bodů. Děkuju. Kolik bodů dostanu od holek, to nevím. Myslím si, že tak kolem 8. Tvůj outfit se mi líbí. Líbí se mi tvoje náušnice, tvoje bundička, tvůj prstýnek. A protože se mi to líbí stejně asi jako včera Marketka, tak ti dávám 9 bodů. Děkuju. Marketka mi dá asi míň bodů než holky. Podle toho, že ty bodky nesedly. Ivi, mně se to jako celkově líbí, nejvíce mi líbí teda kabelka, vlastně ten topík, ale co jako s čím nesouhlasím, tak jsou lodičky, protože si nemyslím, že to je prostě praktické do deště. A za to ti dávám 8 bodů. Děkuju. S bodovým hodnocením jsem v podstatě spokojená. Markéce se nelíbily moje boty, ale ona celkově nemá ráda podpatky, si myslím. I když teda teďka říkala, že lodičky nejsou do deště, já si myslím, že tady s tou gumovou podrážkou jsou. Když má to být elegantní outfit, tak tady ty lodičky jsou taková dobrá volba. Moje ráda, dámy,
To, že nemáte doma žádný adekvátní oblečení do deště, neznamená, že se musíte obleknout pohled, jak chcete. Na to nikdo není zvědavý. Radši si kupte černý oblečení nebo ve stylu Burberry a bude to pořád.